Všem dobrý den, vítám vás na kanálu firmy Lunfix Skleník na zahradě. Dnes vám ukážu, jak chránit skleníky před hlodavci. Hraboši, myši nebo hryzci vodní dokážou zničit úrodu ve velmi krátké době. Jsou zručné, rychlé, malé a vejdou do skleníku i přes malé otvory. Proto je nutné takové otvory utěsnit, aby hlodavci neměli snadný vstup do skleníku. Aby byl přístup hlodavcům k plodinám ještě obtížnější, můžete použít pletivo, které by mělo být nataženo po celé ploše skleníku, zasypáno vrstvou země a na ní pak umístíme záhony. Pletivo je vyrobeno z pozinkované oceli a oka pletiva mají 13 na 13 mm. Žádný hlodavec neprojde. Připravila jsem zde kousek, abych ukázat, jak to vypadá zblízka. Pro srovnání pero. A můžete to nainstalovat tak, jak vidíte zde, nebo pokud má někdo základ nebo betonové bloky, jednoduše vytáhněte okraj pletiva a zasypte ho. Pletivo zamkne vstup do skleníku nejen hlodavcům, ale i krtkům, kteří sice rostliny nežerou, ale mohou sazenice převrátit nebo poškodit kořeny. Samozřejmě to není dokonalé řešení, ale úrodu se vyplatí chránit ze všech stran. Lajkujte film a odebírejte náš kanál.